Tak to chtěl Bůh, že bláznem jsem, s neznámou dívkou plány střádám, při moje křídlům zbláta zem, létat jen má se říká rádám, do duší světlo vnáší nám, sladké jak síla bílých rán, dobře ji znáš, s ním můžeš až do výšek plout. Krásný den, milí přátelé. Zdravím tady z auta, jedu tady s Pepíčkem na koncert do Jablonského divadla, je to tak? Ano, je to tak. Městského národního divadla. A bude to krásný koncert od 19 hodin, kam vás srdečně zveme. A koncert bude, jak mi říká Pepíček, ještě online, viď? Takže si to můžete pustit na internetu. A moc se na vás těším. Já, Dášek a Pepíček, samozřejmě náš úžasný Pavel Žur. Takže budeme mít krásný večer a moc se na vás těšíme. Mějte se krásně a těším se.